se nacházíme ve Vásovicích, kde bydlím. Stojíme u větrného mlýnku na Pulku, který je součástí rozptýleného skanzenu větrných mlýnů. Tento mlýnek byl opraven a přemístěn na toto místo a byl slavnostně otevřený v roce 2014. Nacházíme u nově zrekonstruované školy ve Václavovicích, která se otevřela letos v září. Bohužel už tuhle školu nenavštěvuji. Neboj za všechno, dobré se...